Já nemůžu vymyslet novou sketch! To je šílený, já mám vygumováno, vymleto, prázdno, okno, úplně totální okno. Skoro vůbec nic, nebo nic jsem nevymyslel. Vůbec nic. Třeba tady, hele, koukej. Hele, Patrik jde na záchod, počurá prkínko, zápětí přijde kočka, která olízne prkínko. Nedívej se tak na mě, tohle je to nejlepší, co jsem za poslední 4 hodiny vymyslel. A co tohle, hele, koukej. Jde do obchodu a kupuje si džus. A... Ne, to ne. Patrik kouká na hvězdy, malý kluk k němu přijde a... polije ho mlíkem. To jsem vážně napsal. Ticho! Kvůli tobě přišel po nápad. Vyruším. Jo, mám to! Mám! Ne, nemám. To není poplach. Jo, mám to! Já už vážně nevím, já už vážně nevím. Kdy nedělej. Oh.